opakování učiva, strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napište, kolik je hodin. Vezmu si tušku a prohlédnu si ciferníky. Všechny ručičky velké ukazují nahoru, to znamená, že ukazují celou hodinu. Záleží na malé ručičce, na jaké číslo ukazuje, tolik bude hodin. Takže Ukazuje na dvojku, jsou dvě hodiny. Ukazuje na devítku, je devět hodin. Ukazuje na trojku, jsou tři hodiny. No, tak tohle to zvládám, podíváme se dál. Tady velké ručičky neukazují na dvanáctku, ale na šestku. Už ta velká ručička uběhla půl toho ciferníku. Takže je půl půl, ale půl čeho? To se pozná, ke kterému číslu se blíží. Takže malá ručička se blíží tady k jedenáctce. Je půl jedenácté. Malá ručička se zde blíží k osmičce. Je půl osmé. Malá ručička se zde blíží ke čtyřce. Je půl čtvrté. To bych taky zvládal, já si to všechno procvičím na tomhle testu. Tak, přečteme si. Je půl čtvrté. Kde je půl čtvrté? Velká ručička musí být na 6C, to je tady a tady. A malá se musí blížit ke čtyřce. Tady je za čtyřkou, tady se blíží ke čtyřce. C. -čko. Jedeme dál. Je sedm hodin. To znamená velká ručička na dvanáctku, to je tady a tady a malá musí ukazovat přesně na sedmičku, to je tady za A. Jedeme dál. Je půl jedné. Velká ručička na šestku a malá blíží k jedničce. Tady k 12, a ale tady se blíží k jedničce. Za B. Jedeme dál. Jsou dvě hodiny, to znamená velká nahoru, a malá na dvojku. Za D. Jedeme dál. Je půl deváté. Velká ručička. Na šestku dolů, to je tady a tady. A malá ukazuje, se blíží k devíce. Za B, tady. Jedeme dál. Je pět hodin. Tak, co myslíte, který? Ukažte. Aha, ano, tady za C. Velká nahoru, malá na pětku. Jedem dál. Je půl třetí. Tak, kdo ukáže? Už máte? Tady, za Půl a běží ke trojce. Tak, je 8 hodin. Prohlédněte, ukažte. Kdo ukazuje na Ačko? Velká nahoru, malá na osmičku, asi má dobře. Je půl šesté. Tady Ačko půl a malák na šestku. Tak, a ještě jedny hodiny. Je deset hodin. Znova Ačko. Tak, my to máme hotovo. Výborně, skvělý výsledek. Já si myslím, že nyní to zvládnete skvěle. Uplnie. Stejnie. Takie.